Spousta z vás se mě ptala na to, jak dostat svoje fotky do časopisů a jak svoje fotky nechat publikovat. V tomhle videu vám ukážu přesně jak na to a jak jsem já začala publikovat svoje fotky v časopisech. V řadě je potřeba říct to, že když fotíte editoriál, tak to není na zakázku. Pokud prostě nefotíte pro velký klienty typu Vogue, Vanity Fair, Harper's Bazaar, často nemáte přesný zadání, dokážete odhadnout podle sezóny, co tak jako je zrovna in, co by se mohlo hodit do toho editoriálu, ale není to tak, že byste měli přesný zadání a kontakt na editora a tak, speciálně pokud začínáte. Začněte tím, že se mrkněte na stránky, které sdružují různý online časopisy anebo i tištěný časopisy a kam se dá ta vaše práce nahrát. To jsou stránky třeba kaviar.com, který používám já hodně často, anebo Mudish. A na tyhle stránky se mrkněte. Tam je spousta časopisů, který zrovna mají aktuální výzvy k tomu, abyste tam nahráli fotky. Můžete začít právě tím, že se mrknete, co oni chtějí, jaký jsou často požadavky, ale i v tomhletom videu vám řeknu, jak na to. Když už máte vyhlídnutý nějaký časopis, doporučuji si přečíst požadavky na fotky do toho konkrétního čísla. Nejčastější požadavky, když fotíte beauty nebo fashion editoriál, je, že chtějí minimálně 6 looků, že chtějí určitou kvalitu fotek. Kolikrát si můžou říct i že chtějí třeba fotky primárně na vejšku, primárně na šířku, to je na nich. Nicméně to se zase tak často neděje, většinou vám řeknou, jaký formát má mít ta fotka, když je na vejšku nebo když je na šířku. Často chtějí minimálně 6 různých looků. Když jde o beauty editoriál, takže to je make-up, kde je to náročnější udělat 6 různých looků, tak chtějí většinou aspoň 3 různé looky, ale ne pořád stejné fotky. Musíte tam dodat různou variabilitu, přidávat doplňky a tak dál. Ten proces je takovej, že vy takhle vytvoříte editoriál, soustředíte se na to, abyste tam právě měli tu variabilitu, aby nebyly všechny ty fotky stejné, ze stejného úhlu, se stejnou modelkou, respektive stejná modelka je standard, ale aby nebyly všechny fotky stejné. Potom je tam nahrajete do toho daného časopisu a čekáte na jejich rozhodnutí, takže oni se vám ozvou, jestli vás berou, anebo jestli vás neberou. Já jsem díky tomu byla takhle ve spoustě časopisech mezinárodních a je to super start pro kariéru, protože si vás pak můžete pak šplhat po tom editoriálním žebříčku, takže díky tomu už jsem pak byla schopná poslat třeba svůj editoriál do L'Officielu, kde jsem ho posílala přímo editorům a oni si ho vybrali, jakože ho berou a že ho otisknou. Samozřejmě, pokud už máte nějaký ty publikace za sebou a chcete se dostat do větších časopisů, pořád nepočítejte s tím, že za to dostanete zaplaceno. Prostě děláte si to kvůli tomu, abyste si vybudovali jméno, abyste pak měli co ukázat, když chcete spolupracovat s nějakýma třeba módníma značkama nebo když chcete pak fotit beauty kampaně. Děláte to hlavně pro své PR, neděláte to za stolik za peníze, většina téhle práce je plně neplacená. Standardem je, že ten časopis po tom, co vás přijme, tak vám pošle téršíty. Téršíty to je taková analogie toho, jako kdybyste vzali ten časopis a vytrhali si z něj ty stránky, ve kterých vy jste, tak máte tyhle téršíty digitální. No a s těma už se pak můžete vzít a můžete se s nima promovat do různých agentur, do fashion průmyslu. A nebo větším časopisům.